Budeme nadále bojovat proti zvyšování věku odchodu do důchodu a proti snižování důchodu současným i budoucím důchodcům. Máme plán, jak zajistit peníze do důchodového systému i bez zvyšování daní a bez zvyšování odvodů na sociální pojištění. Minulý týden po intenzivním třídenním jednání vládní koalice na sílu protlačila prvním čtením jejich takzvanou důchodovou reformu, která ale není důchodovou reformou, ale pouze parametrickými změnami současného systému. Poslanci hnutí SPD navrhli zamítnutí tohoto vládního návrhu, ale poslanci pětikoalice nás přehlasovali. Přitom ten vládní návrh zvyšuje neomezeně věk odchodu do důchodu, to chci zdůraznit, neomezený věk odchodu do důchodu a snižuje důchody budoucích seniorů. Po prvním čtení tak tento návrh nyní směřuje do sněmovních výborů. My za SPD jsme samozřejmě během toho jednání podrobili návrh nejen kritice, ale navrhli jsme řadu našich konkrétních návrhů a navrhneme je i v rámci tzv. Pozměňovacích návrhů. A představili jsme jak médiích, tak veřejnosti náš návrh skutečné důchodové reformy. Proti této vládní novele zákona o důchodovém pojištění, tedy proti tomu vládnímu návrhu, aby se zvyšoval věk odchodu do důchodu a snižovaly důchody, budeme i v dalších fázích ve sněmovně ze všech sil bojovat. A jak jsem říkal, tak předložíme i řadu našich pozměňovacích návrhů v zájmu současných i budoucích důchodců. My v SPD máme jasnou představu o tom, jak získat do důchodového systému nové příjmy bez zvyšování daní a plateb sociálního pojištění. Pokud návrh Fialovy vlády nakonec vstoupí v účinnost, tak pakliže bude hnutí SPD součástí příští vlády a chceme být součástí příští vlády, tak zrušíme opatření, která nejvíce poškozují současné i budoucí důchodce a budeme prosazovat navrácení věku odchodu do důchodu na hranici 65 let. A přijďte prosím zítra a pozítří k volbám do Evropského parlamentu, protože ty volby budou mimo jiné také de facto referendem o současné Fialově vládě. A podpořte prosím opoziční SPD, abychom netříštili síly směrem k mimoparlamentním stranám.